Já vás srdečně zdravím u milého výkladu na neděli při čtvrtečním večeru. Ale setkáváme se tady ve čtvrtek, protože zítra se budou publikovat siderické kompasy, takže na ty se už můžete těšit. No a dneska dostáváte vlastně skladat poselství pro neděli nebo pro víkend, jak chcete. Uvidíme, co se nám tady zobrazí. Teď jsem si všiml, že tady mám ještě na prstech ingous, když jsem točil splash, tak mi to promiňte. Musím si dát příště větší pozor. Takový špindíra radši, když tady vykládá kartičky. Tak. Milý výklad na neděli. Tak, a abych vám pravdu řekl, přišlo mi, že toto představuje hodiny vaší neděle a to buď, ne buď, to odpolední hodiny, pravé poledne, jedna hodina, dvě, tři a tak dále, až vlastně do 11. hodiny večerní. A chodí mi, že ty karty, které tady vidíte, jsou pomocnými energiemi k jednotlivým hodinám toho dne. A pokud v tu neděli budete cítit nedostatek energie, hněv, nesoulad, nějakou nepohodovou část uvnitř sebe, tak se podívejte na tyto hodiny, nebo si je můžete konec konců přepsat a zkuste dát do praxe jednoduše to, co ta karta říká. Takže 12. hodina meditace přináší odpovědi, první hodina míru milovné řešení, dvě hodiny je to na vás, tři hodiny do několika měsíců, 4 hodiny je tu něco lepšího, 5 hodin zotavení, 6 hodin poslouchejte svou intuici, 7 hodin není třeba se bát, 8 hodin láska, 9 hodin jednejte, 10 hodin nepravděpodobné a zajímavé je, v 11 hodin ano. Nemám dojem, že je potřeba k těm jednotlivým poselstvím cokoliv říkat. Že to správné vás napadne v tu danou hodinu, nedělní. A pak by bylo ještě velmi zajímavé, kdybyste v neděli, když byste se nudili ku příkladu, neměli co na práci, což nepředpokládám, ale stát se to může, tak máte vlastně i témata k přemýšlení nebo k nějaké meditaci, protože meditace přináší odpovědi. Dokážu si představit, že jsem nemocný, ležím v posteli nebo mám nějaké zranění, nemůžu nic moc dělat. Tak si na každou tu hodinku dám jednoduchou meditaci. Tedy nad čímkoliv přemýšlím v jednu hodinu, tak v tom hledám míru milovné řešení a pracuji na tom celou tu hodinu. Takže jdu do míst a já mám za to, že to je takový mini proces, že vás to vlastně do toho vtáhne, že vám to zobrazí situace, kde je potřeba vnést to míru milovné řešení. Ve 2 hodiny tady máte informaci, je to na vás, tedy do oblasti myšlenek se ponořím tam, kde mohu něco změnit, mohu něco udělat.
a přemýšlím možná o nějakých konkrétních krocích. Do několika měsíců ve třetí hodině si můžu představovat všechno, co udělám do několika měsíců, co bych mohl zvládnout. Možná si můžu i představit, že se uzdravím do několika měsíců, nebo že splatím dluh do několika měsíců. Ono se to tam tomu člověku samozřejmě otevře. Je tu něco lepšího. Ve 4 hodiny si dovolím přemýšlet o té alternativě, že něco lepšího tu pro mě zkrátka je. V 5 hodin tu mám zotavení. Možná je to pro mě zastavení. Nechávám odpočívat svoje fyzické tělo. Nechávám ho sdělovat mi, jak se cítí, a jenom to přijímám. Poslouchejte svou intuici. O 6. hodině nevytvářím žádné myšlenky, jenom konám, jednám, a pokud mi něco intuice špitne, zařídím se podle toho. V 7 hodin rozpouštím své strachy. Cokoliv mě napadá a já to schazuju ze stolu, protože mám k tomu 1001 výmluvu, uvědom si rozměr strachu v těch záležitostech. 8 hodin naplň se láskou až po svůj okraj. Naplň láskou svůj domov, naplň láskou svoji situaci. 9 hodin jednejte. Možná v tu chvíli si uvědomíte, že máte nějaké věci na práci nebo že něco máte udělat, anebo vám přijde myšlenka, kde máte jednat. V 10 hodin se vám otevřou oblasti, co všechno je vlastně nepravděpodobné, že se ve vašem životě stane. A v 11 hodin vám může přijít, tak takhle to nakonec všechno je. Protože ten proces ve vás vytvoří nějaký prostor. Prostor pro něco, co jste nečekali. A co to je? Je to velmi zajímavé, máme tady znovu ano. Je to váš konkrétní prožitek, vaše konkrétní informace, váš konkrétní vhled, váš konkrétní pocit. Je to nějaké ano něčemu, co objevíte, pokud tou nedělí projdete vědomně. A řekl bych, že dvakrát ano není tak úplně špatná zpráva. No ne? Tak jo. Tak buďte otevření zázrakům v neděli. No a budu se těšit na viděnou zítra v Siderických kompasech. Mějte se krásně. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.